Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u druhého dílu, nebo třetího, teďka nevím, u hry Pet Simulator a musím se pochlubit včera. Po streamu jsem dostala nové pety. Tohle jsou ještě ty starý, jo, když tak. A, takže si je spolu vyměníme. Bohužel dáme je hezky pryč, protože jsem dostala lepší. Ne, že bych je chtěla vyměnit, jo, ale... Malinko to tak je. No, jo, pak si tam dáme ještě. Tohle, tohle a tohle. Absolutně, proč tady mám dva? Jo, mám je tam, už ho vidím. Ono to bylo buglý, ticho. Dostal jsem tyhle ty krásný pety od kluka jménem Šunka. Takže tě když tak zdravím a děkuju moc. Strašně si toho vážím a jsou úplně roztomí. Koukejte, no, tohle ten je tak hezký. No. A... Tak to je něco jiného. Tohle mě strašně vadilo, jo, vím, že tohleto, jak teďka jsem je tam posílala, tak mi dělal jeden kluk, když jsem to hrála prostě sama, abych se dostala do této stage. A mě to tak úplně deptalo, jak mi tam prostě, že takhle stál, já si tam něco sbírám a on mi to hned takhle před mýma očima vezme. Ale už to můžu dělat taky. No. Tak jo, tak to asi rovnou půjdeme sem. Do tohohle toho, protože sice tohle taky je fajn, ale tak když jsme si předtím otevřeli tohle a bylo to pro nás velmi těžké, nechci se s někým kamarádit, tak... Proč to nevyužít, jo? Oh, ježiš, já budu bohatá! No tak to je něco jiného. Tak to je něco jiného, tak to jdem někam, kde je toho víc. Tak jdeme hezky sem a pak si vezme. Oh! Aha, tak já tam můžu poslat jenom jedno. No, nevadí. Nech ti tamhle, nebo spadlo mi sem něco? Nespadlo, nespadlo, škoda. Tyhle ty nemůžu brát, tak to je nefér. Zrovna ty mám prostě konečně pořádný pety a nemůžu to využít. Když a kolik mám peněz, já tam nevidím, jak tam ten mikrofon. 107 milionů? What? Nějak moc. Level up. Tak proč bychom si ještě nelevli? Lidi, vidíte to tady? Ten je kluk asi... Šunka, asi jsi další magor v Robloxu. Tak mu to vyplácáme, že jo? Ten to má ještě zavřený. Je 1564. Dobře. Takhle je to nudný, jak to je hned. Tak rychle budeme hezky sbírat, aby jsme se dostali dál. A jo, když tak pro info Vendam je trochu závidím. Teďka tamhle na mě vykouknu. No. Kolik máme? 200. O, ještě půlka a máme to. Já chci nějakou bedínku. Bedínko. Tamhle můžu. Nechci. Oh, bedna! Běžte tam. A jeden mi stačí, aha. Já tam chtěla. Oh, druhá. Aha. Já už to mám. Tak to jdem otevřít. Potřebuji sice 400, ale tak... Bohužel, prostě ta jednička je lepší, že jo? Tak jo, a možná za chvilku se dostaneme i tam, ale ne, tak budeme hezky postupovat opat pomalu, jo? Tak samozřejmě to chci. Oh, zelená, to je tak roztomilý. No. Jo, líbí se mi zelená a modrá. No. Trošku jsem teďka zněla, kdybych byla nějaká... No, nic. Nebudeme se o tom bavit radši.
tak tady jsem, tady čekám hezky na bedínku, až tady bude nějaká bedínka, já chci bedínku. Hele, schválně, já si tam dám jedno, nebudeme se kamarádit, já si tam dám jednoho, 2, 3, tak si dám místo tohodle toho paboučka. A zajímá mě, jak mu to bude dlouho trvat. Tak jo, sakra dlouho. No, nevadí, aspoň si ho budem taky upgradit. A 3 mi bohatě stačí, si myslím teďka. Takže tam ten, ať se hezky vzdělává. Ale náhodou taky mu to dá, není to tak špatný. Čekala jsem to fakt horší. Oproti, když má komu to trvalo. Nevím. Z těch, jak jsem měla. A bedínka zatím žádná nebude. Jú. To je tak roztomilý. Tohle chci. Tamhle chci. Tohle chci. A za chvilku, no za chvilku, ne, ještě milion mi chybí. Tak se dostaneme dál. Oh, bedínka. A to byla jenom malá, já chci velkou. Tamhle další, vidíte ji? Tady v celé, tady, vidíte ji tady. No. Co můj pavouk? Kde mám pavouka? Mě zmizel pavouk. Ne, pavouk je tady. Já on je u té bedinky. Super. Tak já si zvětším toho pavouka asi. Bedinka? Bedinka? Zvětšíme si pavoučka, ať má lepší. Aha, lok. Až bude level 100, aha. Aha, já už to mám. No, tak se na chvilku posunem i do toho 2,5 mil, teda do dalšího. A tady se mi fakt líbilo, jak to bylo krásně zeleno-modrý. To je pravda hustě. Trochu mě z toho bolí oči, ale je to hezký. Jo, pavouček mi tady hezky tamhle dělá. To je tak hezký. Já doufám, že ten pavouk bude furt 45. Tamhle bedna, tu chci, vidíte ji? Mami. Aha. Já za chvilku budu pod... Ježiš, to je strašně rychlý, za chvilku se dostaneme i sem. Ne, asi skončíme tady u tohle. Hezky si nabereme těch 20 milionů, nebo 20, jo, 20 milionů. A v příštím díle se podíváme dál. No, my si ještě upgradeneme hezky, tohle si hezky, že jo. To ještě mám tolik, že jo, tak proč ne? A už tam chybí jenom 5 milionů, takže super. Asi budu celý díl upgradeovat. Ještě tomuhle tomu dáme hezky tohleto. Co tohle ten můj? No. Upgradili jsme, už mám jenom trošku, že jo. Blbý tlačítko jsem mačkala teďka. No, dáme fotku. Ok, tak se mnou bude i fotit. Ježiš, tak to bych nečekala, že se mi stane.
Děkujem. Není zač. OK, tak jde sbírat, ale jsem měl těch 20 mega. A... No, jsem se z toho začervenala. Lidi, mám za chvilku teda těch 20 milionů. Takže celkem rychle jsme to nazbírali. A... Tohle asi už bude stačit. O, super. Máme 20 milionů a v příštím díle otevřeme tohle a podíváme se dovnitř a možná pak za kamerou si upgradenu ty pety. No, ještě se beru tohle, že jo, když se mi to tak nabízí. A uvidíme se u příštího dílu a podíváme se sem krásně sem do fialového něčeho. Takže děkuji moc, že jste se podívali a uvidíme se u příštího dílu, takže ahoj!